červenou kartu. Počítám, že bude červená karta, že je to první flag. Plzeň to má nejhorší v tom, že podle mě mají jako, co se týče men, nejhorší soupeře. Za 4 zápasy 10 gólů a Manchester United v historii poprvé v úvodu prohrál 3 z 5 zápasů a teď dostane Bayern Mnichov. To Leverkusen dokázal uhrát remízu na Bayernu pro nás, pro český fanoušky, jak je zajímavý to. Vítám vás u dalšího dílu našeho fotbalového podcastu Mimo hřiště dneska se Švancem a s panem Chovancem. Rádi bychom vám chtěli poděkovat všem, kdo nás podporuje na našem Hero Hero. Podporujete nás v tom, že můžeme cestovat za různýma hráčima po České republice, ale i do zahraničí, co pro vás chystáme. A rád bych vás chtěli tam dneska pozvat na naše Hero. Nejenom běží soutěž v Ulízky na Derby pražských S pro 2 osoby do pátku 22. ale i na dnešní díl, který máte o 30 minut delší i v plné délce bez reklam. Témata Derby pražských S probrali jsme i vzpomínky pana Chovance, české týmy v Evropě a analýza jejich soupeřů, Liga mistrů, která taky startuje, český hráč, který se hrál Ligu mistrů, Alex Král a například třeba i Ondra Linger, který čeká zápas proti Celticu, ale také jsme probrali zahraniční ligy, respektive třeba Chelsea, Manchester United, kterým se úplně nedaří, jak by asi fanouškové očekávali, ale i český hráč je v zahraničí, třeba Tomáše Čvančaru, kterýmu se náramně o víkendu dařilo. A spoustu dalších zajímavých témat, takže budeme moc rádi, když se k nám přidáte. Rád bych poděkoval našim partnerům, což je Apka U Radio Talk, která slouží na poslech podcastů, audioknih a zpráv. V ní najdete i právě náš fotbalový podcast Mimo hřiště, takže moc krát děkujeme za vaši podporu. Dále bych chtěl poděkovat Isotonic Drinku for Movie za dodávání jejich drinku do našeho podcastu, moc krát děkujeme. A také bych chtěl především poděkovat hotelu Stages, kde natáčíme dnešní podcast, za jejich úžasný servis a poskytnutí těch krásných prostorů. Moc krát děkujeme a já vám takhle přeju, abyste si užili dnešní díl. Já vás zdravím, vítám vás u dalšího dílu našeho fotbalového podcastu Mimo hřiště. Dnes tady sedíme v trojici, po mé pravici sedí pan trenér Josef Chovanec. Vítejte u nás, trenére. Vy jste měl nějakou specifickou cestu, vydal jste se pražskou hromadnou dopravou. Ano, zaspomínal jsem na staré časy a vydal jsem se MHD a musím říct, že pražská doprava je dobrá. A jaký to bylo takhle po ránu, vlastně v pondělí hned? Jak byste to třeba tady Švancimu povyprávil, protože Švanci nezná moc jezdit MHD a hlavně nezná metro. Tak mě se daří, já to nemám jak Pepa. Jo. Já jsem jako pořád jako na tom, že auto mám. A ještě navíc by platil dražší lístek než já. Já už jsem 60. A mě by to docela lákalo jet metrem. Já právě jsem nejel teda, fakt musím říct, strašně dlouho. A jel s metrem? Ano, ano, metrem. A je to třeba jako... Můžeš asi srovnávat, když říkáš mladý. Ano, ano. Metro je tady předpokladám třeba 70 let. Když jsem hrál ve Spartě, tak jsem já byl. Let možná, ale jsem byl zaměstnaný jako jediný, tři jsme byli v historii Sparty zaměstnaný u dopravních podniků. Jinak všichni byli zaměstnáni v ČKD, takže my jsme... Jak dlouho je tady metro v Praze? Prosím? Metro, kolik slaví roku? Třeba 90, 80? No. Dlouho? To je moc. To je moc, tak nějakých 50. 60. leta, ne? Dobrý, takže ty můžeš srovnávat. Když byl jako mladý, jak zase jezdil, pak už auta. A teď jak se to pohlo? Je to pěkný? Je to pěkný, to pohodlný, krásný. No? Tak jako samozřejmě nahoře ta doprava, to víš sám, když jedeš z Brna a přijíždíš do Prahy, tak hrozný. Jsou zácpy. Jasně. A dole nejsou žádný zácpy. No? Maximálně, když najednou nějaký problém, kdy někdo skočí pod tak je to hlavně metra, prakticky. Tak se to zastaví. Zastaví se, dá se říct, skoro celá doprava, protože to má velký vliv, ale... Jinak je to daleko praktičtější a v podstatě tady je problém s parkováním a tak dále. Doporučuji, kež by už Brno mělo metro. Já zkusím se inspirovat a přijedu taky třeba někdy metrem. Tak my tady máme sami jako praktické věci, jestli se tady jsme nevším. Musíme říct, že jsme ve Stages hotel. Přesně tak. A tady je za rohem hnedka metro, což je strašná výhoda a to by mě možná i lákalo to někde nechat to auto, ale já se tady bojím nechat auto, protože jako vy kradete tady pořád, někteří. Pořád si myslíte, že ta zlodějina, že vás uživí. Hovno vás uživí. No a kor, když máš jako brněnskou poznávací značku, že jo? Je to tak. To je prostě průser obrovský, to ještě ano. To tě to láká, tady Pražáky, nás Pražáky ještě víc. Protože mám ještě výhodu, že občas mám služební auto ze Zbrojovky Brno, tak tam mám znak Zbrojovky. Tak to bych vůbec nedoporučoval už. A dvakrát už mě ho ukradli, ten znak. Tam je to jako nalepený, víš, na tom. Někdo si dal tu práci, počkej, zavít dřínák s ní a to musíš podle mě nařát a vodělat. Zapaď pánu, nepoškrabali, jenom ho ukradli, ten znak. Že to nebyl náhodou nějaký Brňák. To asi ne, tyvo, to se muselo roztrhat. Ještě záleží, kde jsi parkoval, v jaké části Prahy. Na Slavii. No tak to je průser, no. Ale možná větší by bylo, kdyby jsi parkoval na Letní, tak nemáš ani pneumatiky, vole. Je to tak, ale chápu, že prostě aspoň jsem tím, že dojedu nějak zajímavý a
stojím za to těm lidem, nebo takhle, že oni jsou na mě takový. Už ani nemusíme představit našeho dalšího hosta, tím je vlastně stálý host Petr Švancara. Ty jsi se představil vždycky sám, se představíš vždycky originálně, což na to je hezký. Tak já teďka po tom ostrově si připadám, že mě každý zná. Ano, ano. No, za půl roku mě můžeš představovat, teď si myslím, že to je jasný. Ahoj. To je Petr Švancara, který za náma dneska dorazil až z Brna. Ty Švanci, máš asi dobrou náladu, vám se povedlo vlastně v kolo v páteční krásný odpoledne nebo večer v Jihlavě, vyhráli jste 1-0. Tak já se přiznám, že úplně nežiju ten život, jakože podle výsledků, pak se mám dobře nebo nemám dobře. Já jsem takovej, že jako myslím teďka, samozřejmě, že sleduju všechny fotbaly, ale dělá mě radost synátor, dělá mě radost dcera a tady ty věci mě nakopávají daleko víc. Ale nebudu lhát, kdyby jsme byli desátí ve druhé lize, tak jsou nasraný. Teď je to dobrý, že vlastně v sobotu hrajeme o první flek s Výškovem, který je takový nevyzpytatelný. A už to ukazuje v nějakým teďka nějakým šestým, sedmým kole, nebo v kolikátým jsme, že relativně se tam někde budeme pohybovat nahoře. Tak za to mám radost, protože co si budeme vykládat, když už děláme i tyhle podcasty, tak liga je liga. Takže ano, jsem rád za Zbrojovku, že to, i když to herně je to takový, ještě to drhne, ale ten, kdo kdy trénoval nebo hrál druhou ligu, tak ví, že těch zápasů hodně je takových vyrovnaných a pak to rozhodne kvalita vepředu nebo kvalita vzadu, ale je to dobrý, že tam jsme nahoře a v sobotu nás čeká šlágr, derby. Derby. Počítám, že bude i hodně diváků, protože to nedává televize, hodně dojede z Výškova. Myslím si, že opravdu jsme schopni i překonat některé, co jsem se díval, návštěvy ligový, které byly teďka slabý. Jo, to jsem si třeba myslel, že Boleslav Hradec, že bude třeba větší návštěva a tak dále. Nebo i v Olomouci na to, že Olomouc hraje dobře, hraje nahoře. Tam je letitej problém. Tam 3000 diváků, mně přijde strašně málo. Takže si myslím, že budeme atakovat někde kolem 5-6 tisíc návštěvnost, což na druhou ligu je slušný. To je krásný. Bojím se akorát, aby ten stadion nespadl, protože ten je hroznej. No ještě jsem chtěl podotknout, že vlastně jsem viděl, že se o tebe hezky tvé děti starají, že vlastně tvoje dcera tě upozornila na Instagramu ve zprávách, ano. na tvůj gramatickou chybu, pravopisnou jak chybu. Jak píšu nějaký příspěvky, tak ona tak mě... děláš to rychle. A... Mně to jedno, jak to dělám. To je foneticky. Víš, co je foneticky? Vím, tak je to. Mě to nezajímá, že si někdo myslí. Jediný, kdo by mě mohl jakoby, jak se říká, planířovat, nebo tak nějak to je to slovo, tak je moje učitelka z češtiny a ta už je mrtvá. Takže co jako? A začneme rovnou v Ďolíčku, kde se odehrálo utkání domácí Bohemky proti Ostravě. My jsme už minule zmiňovali Baník, který se začal doma zvedat. Vlastně doma sebral v posledních domácích utkání 10 bodů. Neinkasoval na domácím stadionu, ale horší to bylo venku, kdy Baník letos nepřivez ani ještě bod a my jsme se minule bavili, trenére, o tom, že tohle bude utkání pravdy pro Baník. Jestli opravdu se v Baníku začalo něco dít, jestli tak, ten trenér posunul. Tak pokud se to bylo utkání pravdy, tak asi to v Baníku neukázalo nic. Že srovnával až závěru a já si myslím, že má Baník na daleko víc a měl by se prezentovat lepším herním projevem a tím pádem by to přineslo i body. Že zatím si myslím, že zaostává a klopítá dost, si myslím. A bude ještě klopítat. Tam jde o to, že vlastně Baník, oni se tak prezentují, rozpočet se tak prezentuje a vlastně i ty hráči a vlastně i trenér a tak dále, celkově mně to přijde, že před tou sezónou je to hodně jako strašné očekávání a pak když vlastně srovnání Sparta Slávie, ty zápasy, když spolu hrajou, tak je to rozdíl, bohužel pro Baník. A pak si říkám, tak se seš v tom druhém košu, jakoby, kde já považuji dneska možná už i Sigmu, Slovácko a možná i tu Bohemku, která se dostala do těch evropských pohárek. Bohemku mám a Boleslav. A oni s nima jako ne. Jo? Není to prostě rozdílový tým. Vyrovnávali dneska, nebo včera, nebo kdy to bylo, vyrovnávali pár minut předtím. Jasně, mohli mít víc ze hry, ale to jsou taky blabla, statistický keci. Mě zajímají fakta a šance. To možná byly o jednu šanci nebo o dvě příležitosti možná lepší. Ale, kurva, když chci hrát nahoře, tak podle mě nemůžu dostat takový gol ze standardky, jaký dostanu, ty vole. Jo? To ať je Sparta, jakože se k ní dostaneme, tak tam nejsou takovýhle příležitosti proti ním. Ty vole, vyplave úplně sám, volný frajer a je to několikátej gol jakoby Ostravy. Mají problémy, no. Problémy kde prostě, no, podle mě je to zadarmo gol. Zadarmo gol. A neříkám, že Baník odehraje všechny ty zápasy hezký, ale když už nehraješ dobře, nebo nejseš třeba... tak ti přece nemůže ve finále Bohemka porazit z takhle jednoduchý standardky, i když byla fantasticky kopnutá. Jo?
Takže jenom za mě k tomu zápasu, já jsem viděl hodně, především to hodně těch pořadů o tom, neviděl jsem ten zápas jako takový, ale viděl jsem hodně šotů. A že by to byl od Baníku nějaký válet. Čekal jsem teda, že to skončí spíš třeba 2-2, protože ten zápas vždycky atraktivní jako byl v minulosti, nebo aspoň ten poslední, myslím, že skončil 4-2 pro Bohemku, nebo tak nějak 3-2. Ale na to, jaká je tam atmosféra, jaký jsou tam hráči na jedné i na druhé straně, tak celkově si myslím, ten zápas asi nebyl úplně, jak jsme čekali. No. A co se týče Ostravy, tak já čekám pořád nějakou její šňůru. Teď mají podle mě doma slabšího soupeře, myslím, že tam mají Budějky nebo Zlín. Mají derby se Zlínem doma, no, což je vlastně návrat zpátky Pavla Vrby. No a pak by mě zase zajímalo to utkání s tou Olomoucí, jo? Protože myslím, že jsem se díval, že mají pak Olomouc a ta zase se ukáže, jak na tom vlastně jsou. Protože jinak oni sami pak to vyhodnotí tak, nebo si myslím, že by to měli jako začít nějak hodnotit, protože vlastně se neposouvají nikam směrem nahoru, no, a s těma týmama oni prostě nedělají ty body, no. Myslíte si, trenére, že potom, kdyby teď mají doma Zlín, který se nachází úplně v ideální situaci, Baník doma ještě neprohrál, ale pak budou mít právě zápas v Olomouci, tak i kdyby neuspěli v Olomouci, tak je to třeba už na stole téma odvolání trenéra Hapala? No, bych se nevyjadřoval tady k tomu odvolávání, to jsme zase v Čechách a bychom někoho odvolávali a vyvolávali. Já myslím, že Baník je specifický, každý klub, jo, má svoje specifika, různý kraje a možnosti a tak dále. Takže touhletou cestou já bych se jakoby vůbec nevydával, nebo ty myšlenkové pochody bych vůbec ani nesměřoval, bych to směřoval k tomu týmu a k tomu a hledal bych příčiny, proč už uplynula nějaká doba a proč nám to nejde, co jsme pro to udělali a tyhle ty věci. To jako se furt točí, tohle to je nejjednodušší, udělám tohle tu změnu a co budeme čekat, jo, a hráči budou čekat, je, kdo přijde, ne, on je stejný, jak ten náš. Točí se furt trenéři. Jo, a vlastně ten klub by měl, jako za mě, každý klub by měl mít svoji strategii a do té strategie si vybírat ty lidi a pokud jim nezapadá do té strategie nebo neplní tu strategii, ten trenér. A to vidí zase jenom ty lidi v tom klubu. My ty informace nedostáváme před soutěží. Ano, dostáváme informace. Chceme hrát první šestce, chceme hrát do trojky, chceme se zachránit. Proklamace jsou různý. Ale jak to chtějí dělat? Jo, co budou dělat pro fanoušky, co budou dělat tak? Budou tam někoho rozvíjet, budou dávat šance mladým? To nikdy neslyšíme od žádného trenéra. Jestli to je pod prvního týmu až po 16. tým. Ani v druhý lize v podstatě. Takže vaříme ad hoc a co nám to přinese asi. No. Ale je pravda, to asi přinese, že to v tom Česku je neskutečně, jak se furt vždycky začne. No, jo, jako po nároďáku jsem měl asi 3 nebo 4 telefony a říká, vy furt někoho odvoláváme. No, pořád. Jo, dobrý, můžeme se říct, že ano, ta práce toho trenéra s těma Albáncama byla, že prostě šáhl do toho střídání a nepovedlo se to. My jako budeme hnedka odvolávat. Jasně, tak já znám sám. Sám jsem to zažil na sobě. Sám jsi to zažil, že jo? Takže najednou jsi příliš konzervativní, když nejseš konzervativní, tak proč nejsi konzervativní? Jo, a proč, tak, když hrajou takhle, tam ta sestava je stabilizovaná, jsou tam starší hráči, proč dáváš šanci mladším? Ne, vem si třeba příklad, jakože se k tomu asi dostaneme. Tak první, co se stalo, teďka utkání Zlín-Plzeň. Tak borec dá karate borcovi, dostane červenou a s tímhle soupeřem už to tak prostě, to už nezvládneš. To nejde, to je jenom o tom, kolik to bude. A co to má být odvolaný trenér? Víš co, tak je to, a to já neříkám, že to si musí vyhodnotit právě, co říká Pepa vevnitř, jestli Vrbič udělal dobře, že ho postavil, anebo jestli pak se z toho nedalo udělat, já nevím, 2-1 třeba, nevím, jo, to už je pak druhá věc, ale jenom ti říkám, že plno těch věcí a zpátky jako k Baníku, já si myslím, že Hapala, kdyby chtěli odvolat, tak už ho odvolají jako dávno, když už tam byla krize, myslím koncem minulé sezóny, kdy hráli jako fest o záchranu ve finále. I teďka ten start se jim nepovedl asi tak, jak by chtěli, ale měli ten los právě, proto se potom bavíme, s těma dle soupeřama. Takže já si myslím, že tím, že bod z Bohemky je určitě dobrý, potvrdí to teďka se Zlínem a téma pro mě bude utkání v Olomouci. Jo. Můžou vyhrát, oba ty zápasy můžou vyhrát. Asi překvapení by pro mě bylo, kdyby třeba remizovali se Zlínem, ale pak to samozřejmě téma může být, ale myslím si, že teďka spíš víc téma je Budějovice a Zlín, možná Jablonec, jo, tyhle tři mančafty bych řekl, že spíš je víc k řešení Hradec. Vnitřek.
A jo, možná uší Joška, no. O, asi jo. No. Takže ale myslím si, že nejvíc asi na prvním místě bych řekl, že v problémech je Zlín. Podle mě jako... Ke Zlínu se ještě dostaneme k tomu Jasně. zápasu z Plzní, ale ještě co se stalo v Ďolíčku, tak před zápasem vlastně hráč Tanko, který byl v základní sestavě, tak se zranil při rozcvičce a byl stáhnutý ze základní sestavy, byl posazený na lavičku. Já jsem se teď chtěl zeptat, jak to funguje, když se ten hráč teda zraní při rozcvičce v základní sestavě, může ho pak trenér ještě nasadit na lavičku, posadit na lavičku a pak ho nasadit zase v zápase? Tak může, jsme to... A to je to v rámci nějaké. On se zranil a pak nahrál na gol. Nahlásili, může změnit v čase. 60 minut před zápasem dáváš se stavu. No. Ale můžeš už změnit. Se v rozcvičce si se zraníš, nebo si natáhneš svál a tak dále a tak dále. A no, ale nikdo nepočítá tady v Čechách s tím, že zkrátka ty ho dáš na lavici a pak ho použiješ. Jo. Třeba UEFA a FIFA, tak tomu jakoby s tím počítá, je to tam zanesený, že zkrátka hráč, který je uveden jako zraněný, může jít na lavici, může sedět, ale nesmí nastoupit. Ale v Česku to tak není. V Česku to není, no, protože my máme svoje předpisy a to není... já řidičáky, všechno, já nevím, já si s toho dělám legraci, já si s týma řidičákama to tak není, ale si děláme předpisy pro předpisy a pak najednou někdo se nad tím zamyslí, jo? Jako trenér Bohemky a řekne a vytáhne to na povrch světla a najednou máme tady další průšvih a další téma. Jak to, že my to nemáme v těch našich předpisech? To tak je dobrý téma, ty jo. To můžeš ovlivnit, jakoby, že se připravuješ na utkání a teďka vlastně tak chápu, že to změníš. No? Jo. Ne, myslíš, že to je i takticky? Jako, že to, no, může to být. Tak co? Postavíš? No ne, protože přece nemůžeš říct, že je zraněný a pak on tam běhá jak srnka, vole, tak mi to přijde, jako, děláš trošku blbá jako no, i ze sebe. Vole. No, tak oni jako dělají, že dostal injekci, že... Jo, takhle, 20 že ho rychle uzdravili. Jo, že jo. Se s ním promluvili a říká, půjdeš teda do toho, tak jo. No. Jo. Každopádně je to zajímavý příběh. Každopádně se to bude řešit a se k tomu vyjadřoval, myslím, že jim pan Kureš a u nás to jde? Pravidlový komisí. U nás to teda jde? No, teďka bude změna, podle mě, protože se na to upozornilo, tak se udělá. Aha. Ne, tak je to zajímavé, jaký vlastně ty škvírky tady jsou pořád a jak vlastně se na to postupem času upozorní a mění se a to jo, vlastně. Tak jako to vím. Ne, je to zajímavé. Shodou okolností teda připravil gol, tak nemusel třeba, když to takhle bylo, tak se mohl třeba vážně zranit a já nevím, no, tak to si musí každý sáhnout sám potom do tak toho. Tak pravdu vědí jenom paní. Já nevím, mně to přijde, že tohle je třeba jako cesta, kde ti ten fotbal to jako vrátí, nebo já nevím, mně to mně přijde, že někde tam jako... Ba nebo pak bych řekl, že se připravuješ na to, že tenhle hráč hrát bude a... A jako stejně ta příprava, samozřejmě je to součástí ta základní sestava třeba konkrétně s ním, ale jsi připravený na všechno, jako že by ti to nějak otřáslo, ty vole, nebo že by oni dělali, jo, Tanko nehraje, ty vole, nebo jako víš co, to mně přijde zvláštní. Nicméně je to zvláštní příběh a je to zvláštní teda pravidlo, že řekneš před, že ho vyndáš ze sestavy a pak ho tam vrátíš jako no, uvedeš důvod, jako že je zraněný, tak tam děláš tu změnu. No. A posadíš ho na lavici a pak ho použiješ. Ale tak Česku je boží všechno, jak říká. Tak ještě by mohlo být pravidlo vlastně to, že hráč nastoupí v základní sestavě, pak půjde na lavičko, pak se zpátky vrátí ještě u hřiště. Ne, že? Tam není nějaká skulinka náhodou, že by si odpočil na resmu a pak se vrátil zpátky. Ne. Pojďme na zápas, který se odehrál v Karviní, zápas o spodek tabulky. My jsme se minule bavili, předminule vlastně před reprezentační pauzou ještě, že tenhle zápas může i napovědět k tomu vlastně, k situaci obou týmům. Teplice, pokud se nevím, tak předtím doma ztratili s Pardubicema, kdy prohráli 1-0 v druhém poločase. Karviná vyhrála první zápas, pak nevyhrála už od té doby. První zápas, myslím, že doma porazili Zlín, Pavla Vrby, 4-1 nebo 3-1, to bylo ano. Padalo hodně gólů. 4-1. Teplice v tom zápase oproti Karvině byly tak aktivní, ale dokázali vyhrát gólem 82. minutě, kdy dával Daniel Filo. Dával gola na 1-0. Co si můžeme teď, už jak můžeme hodnotit Karvinou po 8 kolech ligy? Tak měla sympatický vstup do soutěže. Nováček, staronový nováček s novým trenérem, s novýma zajímavýma hráčema tam, takže určitě jsme si o toho slibovali, že bude více konkurenceschopné, že budou dělat hlavně doma, v domácím prostředí je Karviná jakoby hodně silná.
No a nakonec vidíme, že jsou schopní jako postrácet ty body, ale já bych je nějakým způsobem neodpisoval, takže jsou na nějaký cestě a je hodně kol před náma. Ale Karviná ještě v týdnu předtím vypadla v poháru s Uničovem, který hraje třetí nejvyšší ligu, kdy prohráli v Uničově 1-0. Asi ta pohoda, jak Karviná působila, že je v dobrý náladě, v euforii po postupu, první zápas vlády, z toho týmu na mě ten tým působil, že tam ta síla, ta energie, ta chuť hrát tu ligu tady je, ale teď vypadnutí z poháru, což za mě... Tak došli tam nějaký hráči, doležal do útoku a tak dále, některý nemají třeba ještě nechytli tu formu a jako je, samozřejmě asi si to představovali daleko, daleko lepší, i my, že bude, říkám, konkurenceschopnější víc. A těch, já bych ji nezatracoval nějakým zásadním způsobem, ale nikoho, protože jsme na začátku, teprve se to, že byla první repre pauza, teďka děláme tady závěry, který trenér bude končit a tak dále, tak já si myslím, že ještě je brzy a že ty další zápasy pak budou ukazovat. Tyhle ty souboje, Teplice, Karviná, to budou asi týmy, které budou někde kolem sebe, asi, protože jsou schopní Teplice, na jednu stranu jsme je chválili, pak prohráli doma s Pardubicemi, který nebyli úplně rozpoloženi a tak dále, takže ta naše liga je tak vyrovnaná, že doopravdy je kohokoliv schopen porazit při dobrém soustředěním výkonu a na řadu přijdou ty zápasy, určitě přijdou zátěžové zápasy pro týmy, které jsou jakoby na ty špici, mají formu, pohároví zástupci, do toho může přijít nějaká únava, zranění a tak dále, takže tím se zvětšuje šance těch týmů, které jsou dole, ty už budou hrát o všechno, dá se říct, ten spodek, takže to bude mít každý mužstvo těžký s nima. Je to tam vyrovnaný hodně, dvakrát vyhraješ a seš jakoby v uvozovkách z toho venku a tak dále. Nicméně v tomhle zápase po té prohře Teplic doma s Pardubicema jsem Karviné strašně věřil jsem, že jim pomůžou i lidi, že bude teplo, že přijdou diváci. Ale tak zase potřeba říct, že tam to rozhodl Vachoušek, který udělal fantasticky tu akci a předložil to Filovi, takže rozdílový hráč v tom, nebo v tom momentu to udělal nadstandardně, už ho sedu delší dobu, se mi začíná líbit mladý Vachy. A podle mě to byl remízový zápas, akorát prostě jsem čekal od Karviné víc, ale určitě bych je ještě jako neházel někam, tak jak nemůžeš házet Zlín, i když jako Zlín na mě působí jako nejvíc v uvozovkách jalově, jo, zatím, ale taky ten los neměl úplně na jedničku. Každopádně asi Karvinou a všechny ty týmy, tam je snad 6 týmů, 2 body od sebe, takže to bych jako asi úplně ne to. Ale jo, tak... Tenhle zápas, pokud se chceš zachránit, tak jak se říká, bys měl zvládat. Když Teplice prohráli s Pardubicema, asi taky tam nejeli přes celou republiku úplně v nějaké super náladě. Ale Pepa to řekl dobře, tahle liga, když odškrtneš si ty první tři nahoře, momentální formě, tak může každý porazit každýho. Jako Spartu dneska, Sláví a Plzeň je strašně těžký porazit. Jo? Kor jako u nich. Ale ten zbytek těch 13 týmů je vyrovnaný jako prase a to si myslím, že není vůbec nic jednoduchého. Pojďme na zápas Mladá Boleslav Hradec Králové. Hradec vlastně v minulém kole poprvé prohrál na domácím stadionu proti Sigmě Olomouc. Teď přijeli do své bývalé arény, kde vlastně hostovali pár let v Mladý Boleslavi. Mladá Boleslav vyhrála 5-1. Utkání za mě teda Boleslav předvedla válec, vrátili se zpátky hráči. Daniel Mareček trefil dva góly. Co si myslíte o hře Mladý Boleslavy? Jak se zatím prezentuje na začátku ligy? Tak ukazuje se kvalita kádru. Nesmírná, hlavně směrem dopředu a je to vidět na tom, že hlavně v domácím prostředí dávají hodně branek, jsou schopni se prosadit a když tam někdo přijde za toho hráče, tak uklidnilo se samozřejmě pomohlo jim to i ta situace kolem Kušeje, který jsem mluvil, že mají do zahraničí, pak do Slávie, že Půlnoc rozhodla a tak dále, takže ten se z toho taky dostal, dal branku, je to talentovaný hráč. To je šikovný klub, šikovný, no jasně. A takže doma jsou určitě silní, nemají teda sice tak velkou diváckou podporu, v podstatě tam jenom když přijde nějaký silnější soupeř, zvučnější Sparta Slávie, nebo Plzeň, tak je tam jakoby plno. A takže v domácí prostředí pro ně v podstatě byl i pro Hradec, že ten byl jako na to zvyklý.
Takže ten Hradec teďka v mých očích trošku klopítá, trošku se trápí a ta Bolka toho využila, na ně vlítli během chvilky, jim dali 3 góly a ten zápas pak už byl kočka myš a už byl po možná i škoda, že to bylo tak brzo rozhodnutý, no. Protože tady si myslím, že narazili na sebe dva takový, jakoby, nechci říct podobný fotbaly, ale mají jakoby slušný kluky směrem dopředu, a, ale ve 20. minutě prohrávat 3-0 už je jako moc. Je po zápase. To si myslím, že Boleslav doma zvládla skvěle. Já nějak někde vnitřně fandím tomu Márovi Kuličovi, bývalý útočník, byl to taková naša krev, taky měla rád i ten život kolem toho fotbalu, takže já mu někde vevnitř fandím a Pepa řekl super jednu věc, oni mají fakt, jako fakt dobrou kvalitu směrem dopředu, takže oni doma ty šance mít budou, a, ale tady si myslím, že to rozhodlo 20 minut, 3-0, to je hotovo. To je prostě špatně pro Hradec a bylo rozhodnuto za 20 minut, no. Hradec v příštím zápase doma přivítá Jablonec. Bude to ten zápas, ze kterého se můžou se zpátky odrazit na nějakou třeba vítězství? To je pro oba dva, že jo. Jablonec taky za očekáváním a nejsou spokojení, neustále teďka slyšíme, jaké jsou bouřky v kabině, takže to asi na klidu nepřidá nikomu ani tomu týmu a já myslím, že i na tom týmu to je vidět. No a může rozhodovat domácí prostředí Hradce, chodí tam hodně lidí a teď se ukáže, jak budou za nima stát. Zase, když se vrátím zpátky o pár týdnů, myslím, že šel nějaký článek, šéf Kotle tam psal, že zatím jako jo a tak dále, že co tam všechno zažil. Na druhou stranu, že neví, co může očekávat od svého trenera Webra, že ještě nepochopil to, jakým způsobem hraje. Byl taky zajímavý článek. Takže doufám, že budou na jedné lodi v domácím prostředí ten Hradec na tom krásném stadionu, co mají, a bude to otevřený boj. No. Jako, tam se ukáže, kdo z koho. No. Jablonec, nevím, mně přijde už jenom to, že odvolali těsně před začátkem vlastně, bych řekl, úspěšnou misi Davida Horejše, takže to se tam nějak změnilo a teď jsem je viděl asi ve 3 zápasech a zhodou okolností jsem se díval i teďka Jablonec, Liberec a Liberec byl jasně lepší, tam byla chyba Liberce, že to nedotáhli na 2-3-0, nakonec myslím 1-1, já jsem v 70. už to pak jako nebo tak nějak to, tak jsem si říkal, že to, ale za mě Jablonec zatím to budou, podle mě budou mít taky starosti, no, ale jo, je to téma pro oba týmy, tenhle zápas, jak se můžou někam nakopnout. Hradec si myslím, že bude mít strašnou výhodu v tom, že hraje samozřejmě doma, Jablonci je to vcelku jedno, oni aniž hrajou doma, ty bude, tam nikdo nechodí, no, takže to je. Máme málo diváčků. Ani nevím, kolik teď bylo diváků na to tam derby. Tam se to nedá, no. kolik napíšou, no. Jo, takhle. Můžu se pár stadionů. Ale paradoxně, pár stadionů je takový. Můžu se myslím, že hřiště vypadalo teda skvěle, musím říct. A Liberci to vyhovovalo, že mají nový hřiště. Právě hráli ty zápasy venku, no. Hřiště, že ho dávali dohromady a mají úplně funglovku, no, takže. Já se můžu podívat, kolik je tady napsáno. Mě schválně zajímalo, protože tohle je 3650 lidí, jako. Což jako asi je dobrý, no, ve finále, ale je to hrozně málo. Já myslím, že na derby regionální tohle. No ne, tak teď já to beru pro Jablonec. Jestli to je pravda, ale tak jako. Že tam třeba nepřidali tu nulu, omylem navíc. Prosím? Jestli tam náhodou nepřidali tu nulu navíc. Ne, tak já co chodím na fotbaly, na první a na druhou ligu, tak někdy mě to zaráží některé ty čísla, no. Ale tím nechci jakoby spochybňovat. Ne, tak, hele, tam permanentkáře a tak dále. No, tak permanentkáře musíš hlásit, jo, to se hlásí kvůli asi odpovídá, ale některý, jako když vizuálně, když se podívám, tak to někdy není tak. No. Pojďme na zápas do Olomouce, na Hanou. Sigma Olomouc, České Budějovice. Budějovice vlastně po výhře proti Jablonci v posledním kole, kdy otáčili v 10, vyhráli 2-1, tak ty přijeli na Hanou, kde vlastně po gólu Jirky Skaláka vedli 1-0, ale Olomouc dokázala do konce prvního poločase otočit ten zápas. Po gólech Lukáši Juliše navrátila. Sigma doma drží, je doma neporažená, Andrew Stadion je nedobytná pevnost zatím, což možná vydrží, vypadá to, že to vydrží na další 14 dní, než přede. Vlastně v dalším domácím utkání budou mít doma Baník, kde to bude jaký derby, moravský derby, kde to vždycky bývá. A to se těším na ten zápas, bývá, to by mohl být dobrý fotbal. No. Přede hodně diváků z Ostravy, dobrý fotbal by to mohl být. Hlavně tak, jak jsme říkali, utkání důležitý pro Baník. Tam se ukáže se zrcadlo Baníku, jak na tom budou. Ale pánové, Sigma ukazuje, že ambice má mnohem vyšší, než možná jsme očekávali na začátku sezóny. Tak oni už dlouhodobě jakoby pošilhávají, chtějí to dostat se do té první šestky, do těch pohárů a nedopadlo jim to vždycky nějakým bodu, dvakrát prohráli. A hlavně z důvodu toho, že nezvládali domácí zápasy.
když to vemu zpátky, tak, tak třeba takový zápasy, jako je Budějovice, tak ztratili. Jo, a i minulosti, jako to se jim stávalo. Potrápili silní soupeře Spartu, hráli vyrovnaně, mluví potom o nich, jak jsou sympatický, jak hrajou dobře, jak hrajou zodpovědně a tak dále. Ale ty zápasy, které tě posouvají dál, to znamená ty Teplice, ty Budějovice, ty musíš vyhrávat doma. No a to se jim teďka daří a je to taky hned vidět na postavení v tabulce. Hned jsou nahoře do třetího místa a jsou tam. A když se tam etabluješ a získáš si takový ten bodový polštářek, získáš si takový sebevědomí, důležitý taky bude, jestli tam se navrátí taková ta divácká kulisa, protože tam je to taky složitý s těma lidma, je tam hokej, fotbal. A i když jsou teďka třetí, tak nechodí tam tolik lidí, jak by si asi sami představovali. Možná zlomí to teďka ten zápas s Baníkem doma, že tam to bude, tam bude plno, tam bude celá ta tribuna, tam budou Baníkovci určitě. Takže to si myslím, že to prospěje tomu fotbalu, divácká ta kulisa, a samozřejmě bude to i měřítko s Baníkem, jak jsme na tom, jsme doopravdy tak silný doma, zvládneme to i takhle těžký vypjatej zápas. Pokud to zvládnou, tak budou tam patřit do té první šestky. Já jsem teda včera mimochodem točil rozhovor právě s Vítou Benešem, kapitánem Sigmy, a strašně na mě příjemně působilo, jak vlastně, jak oni jsou strašně dobře nalazený, jak tam ta nálada i v tom klubu je vlastně dobrá, jak ten klub vlastně nejenom žije těma výsledkama, ale celkově se tam uvolněná atmosféra, dobře se tam vyhrává. Uklidnil se Láďa Minář. Uklidnil se pan Minář. Uvidíme. A to je strašně důležitý, když Láďa Minář je klidnej, ale zase byl bych hodně opatrnej, že ho znám, je to maximalista, takže víme, co umí a co dovede. A strašně pomohlo Olomouci Juliš, střelec, že jo, mají výborného hráče vepředu a no se může taky nakrásně stát, že může být i králem střelců, nechce předbíhat, ale je to kluk, který ho znám velice dobře a umí dávat branky, je to na něm vidět, a pokud to mužstvo na něj bude hrát, tak Petr to zná, když to mužstvo na tebe hraje a budou ti připravovat a umíš to uklízet, tak jsi v pohodě. A možná i to jako samozřejmě z toho klubu potom čiší a je ten klid v té kabině v klubu, tak jsou uvolnění, to je dobře. Diváci, je to velký téma. Proč vlastně Olomou místní nechodí na fotbal? Vy v Brně vám chodí na fotbal i na hokej, ale nemáte stadion. V Olomouci je stadion, ale nechodí diváci. Stadion už mají taky starý, bych řekl, ale nicméně pořád ještě jako jakž takž. A na český poměr je pořád. Dobré, jako lidi jsou hnedka ulajený, to je jako v pohodě, to je jasný. Ale proč nechodí lidi? No tak buď to jsou otrávení z minula, anebo nemají prachy. Jo, to je taky druhá věc, jo, protože ten fotbal dneska taky leze do... A nebudou jenom prostě na ty hlavní zápasy, na ty soupeře, to znamená derby, Olom, Ostravy, na Budějovice třeba není pro ně ten soupeř. No. Takže, ale takhle, na to, že Olomouc hraje od začátku nahoře, tak je to pro ně překvapení, že tam přijde i na Budějovice, což by jako vlastně ve finále mohlo být ten soupeř, kde zase bude vítězství, dám si ten párek, dám si to pivo. Záhada, že tam prostě nepřijdou. Juliš Rozdílovej určitě, důležitá věc. Na druhou stranu Budějovice, nemůžeš ho tam takhle volnýho v pokutovým území, ty vole. Jako to je prostě... Oni dostávají hrozný gól, když si vyhrávají jako Budějovice, ale to je i Baník. No, to jsou jakoby v obraní fázi, jako jsou... Ale jako, konkrétně ten Juliš jako měl čas si to ještě sklepnout a pak uklízet, jo. Takže, ale dobrý, je to důležitý, že to proměnil pro Olmik, protože vlastně odpověděl hned na ten gól. Paradoxně ten byl taky úplně volný z Budějovice, jo, takže. Ale jako Olomouc musí přemýšlet nad tím, jak ty lidi tam dostat, no. To je jako pravda, protože 3000 lidí je na málo. To, že hraješ, vole, o poháry, jo. Mně přijde slabý, jako to, kdyby se stalo jako u nás, jako že si to snad jednou dožiju v Brně, tak... O poháry, nebo těch 3000. No, vole, tak 3000 je před stadionem, no, takže jenom je to škoda jakoby pro ty kluky, jo, protože si myslím, že kdyby tam byl ještě ten 12. hráč v podobě. A nejde o to teďka, že přijede Ostrava, to počítám, že bude možná i vyprodáno, ale právě oni potřebují pomoc tady s těma zápasama, víš, že hraješ právě s těma v úvozovkách slabšíma soupeřama nebo tabulkově prostě s těma týmama dole, no, takže to, že bude plno s Ostravou, vole, ze Sláví, ze Spartou, OK, to tak jakoby počítáš, ale oni potřebují právě na tenhle zápas, aby tam dostali ty lidi, to je ten pomocný hráč. Vlastně naposled, co jsem se i včera bavil, tak v Olomouci bylo vyprodáno a to bylo na zápase se Sevillou, jak tenkrát hráli vlastně před kolo Evropské ligy.
2018, tak naposled v Olomouci bylo vyprodáno vlastně na španělskou Sevillu. Ale pojďme z Olomouce do Pardubic, kam přijela pražská Slavia. Ještě jenom připomínám, na našem Hero Hero soutěžíme o lístky na derby, o dva lístky, takže soutěž běží do pátku 22., takže můžete soutěžit. K derby se dostaneme na Hero Hero k evropským pohárům, ale pojďme k tomuhle zápasu čistě. Slávě do Pardubic, Slávě vlastně minulý rok otevírala stadion v Pardubicích. Mm-hmm. Viděli jsme pana Tvrdíka v kotli, teď to bylo bez pana Tvrdíka. Už tam nebyl v kotli, bylo to... Už tam tak to byla ta klec, ne? I tam byla ta klec, i bez pana Tvrdíka. Téma klece. Slávě vyhrala díky penaltě Jurečky, kterou proměnili, myslím, v prvním poločase, bylo to na začátku prvního poločasu. Je to, byl to ten zápas, kdy jste rádi, kdy jste rád trenére, že zvládne to jednogólově, máte ty tři body, je to důležitá výhra pro Slávy, i ten, když jo, tlačili tak... celý vlastně zápas, pardu by se k ničemu moc nepustili. Tak oni jsou, já se dá se od něj očekávat, že budou ten zápas jakoby vést oni v jejich režii, se od ty Slávy očekává, nebo od těch silných soupeřů, jim se to jakoby daří, ale mají teďka nemají, mají zvlhlý střelecký prach, takže samozřejmě hrát na 1-0 je problém. No, a není to jednoduchý, ale dopadlo to pro ně tímhle tím způsobem. Můžu si říkat, loni jsme tam remizovali, v podstatě dá se říct, že jsme ztratili i titul, kde si, co si. Takže pro ně asi tři body byly teďka v téhle situaci asi nejdůležitější. Samozřejmě se nevěděl, že Sparta bude hrát doma, vyhraje 5-0 a tak dále, že dá tolik branek. Ale ty Pardubice jsou doma v domácím prostředí nevyspytatelné, jsou nebezpeční a hlavně s těma soupeřema, který s těma silnějšíma jsou schopni je potrápit, protože se každý z těch hráčů se chce vytáhnout, nejenom jakože normálně, ale proti ním ještě víc, protože jsme slyšeli taky, že měli hned hlavatý v Slávě, že měla v tom hledáčku a tak dále, takže takhle bokem je trošku pochválí, pohladí, ale 1-0 vyhráli a jedou do Edenu vyhráli s vítězstvím. Byla pak, když jste viděli, krásná děkovačka na konci zápasu, jak vlastně Slávy stěřvali, kdo nemá tričko, kdo má tričko fandí Spartě. No. Jindřich Trpišovský byl ve strika, to jsem možná viděl poprvé v životě. No, já mu, to, sám, bych mu chtěl poslat, poslat pernamentku do posilovny, Jindro, ale nicméně... No to je jenom vážný. Tak a to je tenkej let, ty musíš prostě, jako to trenér, fanoušci, to musíš jako, ne, říkám, že on je ve fázi, že by to musel dělat, ale já si myslím, že to tam třeba tohle to funguje. Ale Pardubice jim to, je to škoda pro Pardubice, protože byli podle mě na ně dobře nachystaní. Slavě, jestli si vzpomínám, tak Provod a Jurečka ještě po jedné takových větších šancích, byly tam taky tři příležitosti, byli jako na ně směrem takticky a pak ti to zhaní takováhle penalta, abych byl k nasrání, vole, že seš prostě v takhle, v tomhle území, jako je to škoda. Myslím si, že nakonec Pardubice budou v tomhle ten vítěz, že si řeknou, tak neříkám, že se ze Slaví dá hrát, ale ukázali jsme si, že když budeme dobře pracovat, tak se to nějak jako odpracovat do dobrýho výsledku může zdát dobře, ale je to škoda pro Pardubice strašná, jo. Ale já si myslím, že se zachránějou, že oni jako i ta Kováč, Sivok, tam může být v zimě posila ještě ze Sparty někdo, víš, jako že to může fungovat, že jim pomůžou. Ale jako ten stadion a vlastně... Já nevím, kdo by dal Spartakovou jim dál. Jako... Myslím si, že tam nějaká komunikace, co jsme se bavili i se Sivim, že Kový jim furt volá, že by chtěl někoho. Jasný, že by chtěl. Myslím si, že nakonec někoho zvolijou, asi jim nedají, vole. Tam přijel Krištof Hranič, asi jim nedají Kuchtu, ale jako, že... Já nevím, jestli z toho Ačka hrajou poháry, tak tam asi těžko. A no. Jsem byl... Krištof Hranič přišel do Pardubic. Nevím. Na poslední chvíli. Že jednoho tam vlastně Sparta pustila a teď... No, ale... Měli stopera, mají taky Kukučku. Jako hele, neměla to... Taky vysněnýho Mělkovi, pak neměli to vysněnýho a ještě bude mít další. No, jenom chci říct, že to neměli vůbec jednoduchý Slávy s něma. A proti Slávy ty vole ustaňujou ty soupeři hrozně. Neříkám, že ostatním ne, Spartě i Plzni, ale vem si, že Karviná... Pár kol předtím, neudělá chybu, vole, zastavuje na nule, jo? To prostě nesmíš udělat, jestli s něma chceš jakž takž hrát. Takže teďka zase takováhle hloupá penalta, myslím si, že pro trenéra i pro ty jeho spoluhráče toho, kdo to udělal, tak je to prostě škoda. No. Já si myslím, že si trošičku ukázali, že když budou kompaktní, tak občas se dá se Slaviou doma udělat dobrý výsledek. Ukázal to třeba Hradec na konci minulý sezóny. No,
Krásně. Nebudeš je porážet. Jenom dvakrát. Nebudeš je porážet, ale jsou to body, jako v tuto chvíli jsou to body navíc. A myslím si, že tenhle zápas, kdyby nebyla ta penalta, tak by to taky pro ty Pardubice bylo nějaká motivace. Bylo vyprodáno a oni teda moc šancí neměli, ale pak každý roh, což se pak ukázalo v závěru, smrdí. Prostě 0-0, 1-0 je dobrý. Jo, jako ve finále pak mohli vyrovnat z rohu, ale je to málo samozřejmě. Slávie byla v tomhle jako dobře vzadu. Ale co je to riziko hrát na 1-0, že? To no jasný. No ale protože to Jurečka Provo to neproměnili, tohle, jo, byly tam nějaký příležitosti, takže pak jako žiješ až do 90. Jo. Pojďme se podívat do Zlína, kam přijela Viktorka Plzeň, kdy vlastně v minulém ročníku tam vyhrála 3-0. Zlín, ten zápas nezačal dobře, vlastně jsme měli vlastně ve čtvrtý minutě dával Tomáš Chorý prvního góla, pak jak jsme se už tady bavili, červená karta, který dostal hráč černý, co pánové říkáte na ten zákrok, toho kung-fu, jiu-jitsu, co předved ten hráč, jestli mu vůbec došlo, že když, nebo já vůbec nechápu, jak může jít do souboje, ani tu nohu bych takhle vysoko nevykop. Jak on měl vysoko tu tak nohu. Tak ty kluci jsou protažení, dobře, nachystaní. To je prostě chyba jeho hrozná. Ovlivníš tím celý, vlastně otrávíš všem těm... Celý ten zápas. Otrávíš to trenérovi, vole, sobě, dostaneš 3 zápasy a otrávíš to těm lidem, co došli a vlastně otrávíš tu naději na to udělat dobrý výsledek. No. A pak vlastně, když si to přečteš, tak dostal 7, tak první, co všichni řeknou, tyhle, ten Zlín je hrozný. A třeba to, já nevím, já jsem ten zápas neviděl, viděl jsem jenom šoty, ale jako otrávíš strašně lidem v tom městě, v tom klubu, jakoby život, no. Ale prostě všichni tak to... Co člověk chce dělat proti 10? Zná. Když hraje v 10 proti Plzni, která... Plzeň má stejně jako Boleslav a ty týmy vepředu mají prostě skvělou ofenzivu a můžeš vytáhnout z lavky i někoho, takže... Tohle to pak už bylo jenom o tom, kolik to bude. No. Docela mě z Línu bylo líto. A není to ani, bych řekl, ani o trenérovi, o tom. Prostě tam je to od začátku. Nějaký finanční věci. Hodně mladým chcou to hrát s mladejma. A hele, Zlín je pro mě s Budějovicema, nevím, jestli se něco stane nebo nestane, ale jako velký kandidát na to, že budou mít fakt starosti celou sezónu. No. Tak to prostě je. Možná bychom měli i my teďka ze Zbrojovkou, když jsme spadli minulou sezónu, což je špatně, jsme spadli, to jako jasný, ale ve finále, když to takhle hodnotím, tak aspoň u nás se teďka jako je nějaká totální představba sportovního úseku a tady těch věcí, majitel a tak dále, že se to někam hejbe aspoň k lepšímu a třeba se vrátíme v lepší kondici, než, a proto se o tom bavím, než třeba teďka Zlína Budějovice, kdy vlastně sami sobě ani tomu těm fandům nedělají takovou radost. No. Ale tenhle zákrok zpátky k němu ovlivnil prostě celý ten den, večer, všem těm lidem, kteří tam do toho byli zainteresovaní. A je to jasná červená, aspoň za mě, nevím, jak to vidí Pepa. No. Jo. Jednoznačně, stejně jako ty. Trenérem, můžeme i říct, že vlastně Zlín se sráží svýma vlastníma chybama? Že vlastně to je víc takových, tam je víc týmu. Bavili jsme se o tom, že inkasuje Budějovice špatný. Karvina, Baník taky z začátku, že dokonce i Luboš Kozel o tom mluvil, že hráli, tak věděli o slabině středem obrany Baníku, Ostrava, takže ty týmy se zná a není, si myslím, v českých podmínkách není tak těžký najít ten problém toho mužstva. No. Spíše vyřešit ten problém individuální, ten hráč, aby ty chyby neopakoval, anebo mít dost kvalitních hráčů na to, aby ty chyby, které ty odhalíš jako trenér, dokázal potrestat. To je úplně jednoduché, to je easy. No. Takže jako... Tam je nejhorší na tom to, že jako trenér, a proto já netrénuju, protože mi to strašně sralo, zaprvé, vole, nechápu, že nemůžeš odcentrovat, nebo že nemůžeš toho, vole, to jsou jako pak už, ale ty, vole, ty jsi s nějakou taktikou a vlastně penalta v Pardubicích, chyba, vole, Karvine. Já vím, že se říká klišé, vole, fotbal je o chybách, to vždycky slyším, tak to jsou v prdeli, ale ty prostě seš na to nějak jako teď tím žije, celé přijede Plzeň, ty lidi, vole, schání lístky, vole, pomale neví, kde mají sedět, aby by dobře viděli, jo, partneři, vole, všichni tím žijou, přijedou prostě, jakoby, jo, trenér plzeňský, tohle, prostě osobnosti a, vole, pak ti takový kung fu, vole, to prostě celý hodí, vole, úplně do hajzlu, jako celý ten den. Já, no, tak člověk musí být penalta v Pardubicích taky, jo. Vím, co pro to marketingově dělali, já to jako celkem sleduju, tady ty sociální sítě, co ty kluby, jak se snaží vlastně ty lidi dostat a baví mě to třeba i kopírovat, jo, prostě mají dobrý nápady a ty lidi tím strašně žijou, no, ty, a pak taková, ale jako vozovká hloupost, i když penalta není červená ještě, ale jsou to hlouposti, no, které prostě ovlivní, jo.
No tak, hele, to, že nevyhraješ, s tím se jako lehce počítá, ale sebereš tu šancu, vole, rozumíš? Jako jednodušeji sebereš tu šancu. No. To je prostě škoda pro ty kluby. No. Pojďme na utkání na Letný, která Sparta uzavírala vlastně, myslím, že 8. kolo Fortuna ligy. Sparta doma přivítala Slovácko. Slovácko je soupeř, který vždycky dokázal v domácím prostředí Spartu potrápit. Slovácko se muselo vlastně obejít bez Hofmana a Petržely, což jsou ty klíčoví a zkušení hráči pro Slovácko. Takže přišlo trošičku v jiný sestavě. Sparta vyhrála 5-0 a než tomu samotnému zápasu, tak první, co mě trklo hlavou, tak jak to vnímáte vy, pánové, že Sparta vlastně posily, který si letos přivedla, vlastně od doby trenéra Pryského, což teď zahajuje druhou sezónu, tak až na nějaký výjimky, tak vlastně se trefila do těch posil, až můžeme přived Serencena, vlastně přived trenér Pryské, přišel za ně brankář Kovář, který vlastně pak sice rok byl ve Spartě, ale úspěšně vlastně teď se posunul do Bundesligy. I letošní vlastně Birmančevič, který byl hodně kritizovaný. Já jsem ho tady vodně neočekával, vlastně hráč, který moc nehrá ve francouzské lize, tak nakonec předvádí svoji extra třídu. Ola Tunči, který se pomalečku chytá ve Spartě, dal klíčovýho rozhodujícího góla proti Záhřebu, teď zase se trefil, dal 5. góla. Tak jak se vám, jak vlastně i Karinen, který přičel Lači, u kterého se moc neočekávalo, že by mohl Spartě něco přinést, tak je teď králem střelců. Nosí, má zlatý číslo, žlutý číslo na sobě, je to král asistencí v lize. Tak jak se vám líbí teď i to přestupový, teď ty přestupy ve Spartě, jak se podařily? Protože jsme tenkrát nebyli zvyklí, kolik přestupů vlastně se Sparta spála zbytečných vlastně od doby Andrea Stramaccioniho až vlastně... A to se stane, jako to, nevím, že se trefíš do toho. To zase období, že se trefíš. Teďka si myslím, že naplnilo požadavky toho systému hry a ty hráči tam taky rotujou, nejsou to úplně, o kterých mluvíš, kromě snad Serencena a Kairinena, ty jsou stabilní a jinak tyhle ty rotujou, střídají, ale vidět, že se k tomu staví dobře a podávají výkony, takže vytváří to konkurenční prostředí a pomáhá to tomu týmu výsledkově i výkonnostně. Takže to je asi takhle a vždycky jenom dobře, z vlastní zkušenosti vím, že to není úplně nejideálnější, nebo ne vždycky se stane, že trefíš vždycky ty transfery, který zaplať pámu, už Spartě se to podařilo. A věřme tomu, že jim to pomůže v evropských pohárech i v lize a že bude na nějaký vlně a že bude pozvedávat svoji výkonnost vejš a vejš. Přiznám se, že mě to úplně nezajímá, jakože jestli se jim povedlo nebo ne. Pro mě jako pro diváka se na to dobře dívá. Je to dobrý fotbal, předfinál mají docela slušný. Jo, to, že jsem pak individuálně ty góly, které dávají na levé straně ten Slovák, Hergot, mě vypadlo to Hraslín. Ale dobře se na ty kluky dívá, jo, jestli je to ve finále chyba Slovácka na tři beky, můžeme se bavit. Prostě Sparta momentálně, Slávie, Plzeň, jsou to týmy, které si rád zapnu. Sparta ten zápas zvládla dobře a vždycky se můžeme bavit, jestli jim to možná někdo usnadnil nebo ne, ale to si musí ho vyhodnotit oni. To, že teďka po stavu 5-0 se bavíme, že ten hrál fantasticky. Já zase si počkám na nějaký ten zápas, derby a tak dále. Takže... Tak tam já vidím ještě jedno, promiň, že tě skáču, no. Protože, že rozdíl výkonnosti Sparty, já vidím domácí zápas. A venkovní. Hmm. Že venku nehraje tak, až tak kvalitně, jako hraje doma. Ten rozdíl to je pravda, je protože minulý zápas jsem viděl v Liberci a to byl úplně 101. No. To je pravda. No. To je pravda. A to není první zápas. No. To, jako když se nalistujeme zpětně, tak není to úplně totožný. Ta výkonnost jakože není úplně stejná. Ale zase je dobrý, že on na to zareagoval, že třeba v tom Liberci tam dal Haraslíma a posledních 30 minut už to byla Sparta jako relativně lepší. Ale jo, hele, tak prostě buďme rádi. Já bych si ještě samozřejmě rád, kdyby tam bylo víc českých kluků, mladších možná i, aby taky to trošku mělo, já nevím, když vedeš už 4-0, tak aby tam taky naskočili třeba nějaký zajímavý kluci, aby to mělo nějaký potenciál směrem k tomu nároďáku. Ale tohle je všechno věc party. Pro mě jako pro fanouška ten zápas nemusím přepínat. Prostě možná bych řekl, že někdy se mě stalo u Sparty, že dala 1-0, 2-0 a už jako ten zápas jako dohrávali. Jo? A tady ten zápas jako hráli jako kdysi Slávě, že furt prostě valijou pro lidi. Jo? Takže mně se ten zápas jako od Sparty líbil moc, musím je chválit jenom, takže v tomhle tom směru to zvládla dobře, ale jako samozřejmě teď k to B, Slovácko jim to strašně usnadnilo vlastně v tom, že ty góly byly
celkem jakoby jednodušší, ale ta kvalita tam je, takže jako dobře se na to dívá, nemám důvod to přepínat. Jako v minulosti. No, takže, dobře. Tak jsme rádi, že koukáš na pořádný fotbal. No, dívám se, říkal, se na všechny fotbaly, dívám se na Zbrojovku, že jo, ve druhé lize. Tyhle, to slyšíš, že to baví, tak se na to dívá, když ne, no, tak když to přepnu. Počkej, já jsem ze Zbrojovky taky mám plno, dobrý, tak ne, že bych úplně odešel, ale ty taky jako pak si řekneš, ty kuci, takhle ne, ty vole, mě to nebaví. Jako já jsem super, že v Prostějově byl jsem, hráli jsme s Prostějovem, ty jsem byl úplně nasraný, jsem odcházel po tom zápase. My jsme ale 1-0 vyhráli, takže někde vevnitř jsi rád za ten kotel, který tam dorazil z Brovácký a za to, že vezeme 3 body, ale ty ten Prostějov nám klidně mohl 3-0 dát, jo, takže prostě zatím je to takový fotbal, který mě úplně neuspokuje, ale říkáš si, dobrý, je to druhá liga, sám jsem ji hrál 3 roky, vím, že těch zápasů 20 bylo hrozných, ale důležitý výsledek. Takže, ale u Sparty teďka prostě... Aspoň, že hraje ta Sparta v neděli, si spravíš trošku náladu. No, Volvo. Tak... Ne, tak samozřejmě... jsme rádi, že aspoň no. Máš nějaké potěšení, jako, jo, že ti to spraví tu náladu. Pepa to řekl dobře a já to říkám fakt, je to jak restaurace. Když mi to chutná, jasně, tak tam přijdu znova. Takže proč bych si tu Spartu nezapl, když ty to zlepší jako náladu. Zaprvé se potom bavíme jsme tady. Jsme na tom bavíme stejně, Petře, to já mám taky. To mě to baví. No, a když kolikrát řeknu... Když mě to nebaví, tak odejdu, anebo vůbec... Národní ligu už jsme probrali vlastně, že vy jste vyhráli v Jihlavě, pro vás důležitý 3 body, posunulo vás to na druhé místo, ale liga je dlouhá, spousta zápasů, ale spíš, co se odehrálo v tomhle týdnu, tak bylo opakování losu MOL Cupu. Byl tam problém vlastně Brno a Karviná, že Brno nebylo nějak, nebylo teď, že Brno nasazený. Nebylo nasazený. Počkej, není Brno, Karviná problém. Problém je v těch lidech, kteří to měli podchycený. Ale já se na ně nezlobím, je to prostě chyba. Zaplať pánbůh se na to upozorňovalo, ale vlastně nebylo ani jiný řešení. Vlastně ve finále jsme u toho možná i my, ty kluby hlupáci, jako to může vypadat. Ale hele, jsou nějaký pravidla, ty musíš dodržovat, musíš se to prostě udělat znova. Je to zkušenost pro ty lidi, věřím, že už se to nestane, nikdo zatím podle mě nic nehledá, jenom prostě lidský faktor. A nemůžeš udělat to, že hele, my ve finále Plzeň, kdyby jsme přivítali, tak přijde 5000, 6000 lidí, viděli bychom na tom milion korun na vstupenkách, jedeme do Opavy, pro nás je to vlastně ještě minus. Nákladný minus. A hrajeme 3 dny, během 3-4 dnů hrajeme dvakrát s Opavou, takže já jsem jenom rád, že se to vyřešilo správně a jasně. Pak jsem četl Petra Radu a další, některý samozřejmě brblají, ale prostě tak to je, ty to nemůžeš obejít. To byla prostě lidská chyba, blbě se to nalosovalo a jestli chceš ten MOL Cup vyhrát, nebo respektive pokračovat v něm, tak ty soupeře prostě musíš porazit, tak to prostě je. Nejvíc podle mě na tom vydělala Líšeň v uvozovkách, která teď na ní nikdo nechodí, chodí tam 300-400 diváků. Přijede Sparta. A přijede Sparta, takže zase budeš montovat další tribunu asi, nebo nemusím to udělat. Ale určitě to je jako i pro samotný Brňáky zase důvod přijít na fotbal, takže třeba ta na tom vydělala, ale a my pojedeme do Opavy, no. Ale já jsem rád, že se to jako vyřešilo, takhle to má být, jo, tahle cesta. A včas to. Určitě by bylo, kdyby náhodou se někdo objevil potom, že zápas bude před zápasem těsně třeba a už se to bude teprve teď si na to člověk vzpomene. Jo. Já myslím, že zápas se odehrál, že by se něco opakovalo, to nemyslím, ale že to bylo hned návaznost, že hned ten Zdeněk Přotka na to přišel a hned na to poukázal, takže hned promptně se to řešilo. Možná jsem trošku moc rejpavej, ale k tomu vlastně to se stalo pár let zpátky, myslím z 2021 v Lize mistrů, že byl špatný los a do hodin to bylo přelosovaný. No. To vlastně nebyly ty 3 dny před sebou. Já vím, ale na to nepřišli ty lidi, kteří to losovali. Tam přišli ty lidi, kteří hned tam někdo se ozval, že jo, při tom lose, tak se to zopakovalo. Hmm. Ale proto říkám, jsem rád, že se na to hned poukázoval s nějakým trošku odstupem, ale neumím si představit, že by to bylo před zápasem a někdo na to přijde a teď by na to poukázal. Jo. Teď jako co bychom dělali, jako jestli teda nastoupilo by se tomu, nebo co, byl některý zápas by byl odehraný z toho kola. Jo, to předkola. Pro nás je to třeba, když v tom figurujeme my hlavně, tak pro nás jakoby sportovně je to dobře, že máme lehčího soupeře než Plzeň, ale marketingově je to horší. A to tak je, vole, to mají všichni, ale my jestli chceme jít dál, tak Opavu musíme prostě porazit, nazdár. Jo, takže, ale je, jak říká Pepa, je super, se na to přišlo hned, si představ, že by se to odehrálo, 2 kola a někdo řekne, ty vole, Brno vůbec nemělo hrát, vole, z Plzní. To by bylo špatně. Ty byste postoupili třeba. No, třeba by nás dali hned do finále. To nevím. To by asi ne.
No ne, ale asi by plány... Přišli, hele, na divokou kartu by dostali až do toho. Ten, kdo to zavinil, ty vole, po něm by se šlo, vole, byl by jasně, zase, vole, mediálně. Zapojď, pánu, že se na to přišlo brzo a je všechno v pořádku. No. Tak. Pánové, jsme na konci YouTubeové části, my se vrhneme na Hero Hero, kde probereme derby pražských S, české týmy v Evropě, ale i slovenské týmy v Evropě, nesmíme zmínit naše sousedy, kteří mají diametrální úspěch, konečně dva týmy poprvé v historii, a probereme taky české fotbalisty zahraničí, protože třeba Tomášovi Čvančarovi se dařilo, sice neproměnila penalta, gol asistence a zařídil remízu. No, to je dobře. Dobře. Vidíme se na Hero Hero, my vám moc děkujeme, kdo nás sledoval tady na streamovacích platformách a YouTube a vidíme se příští týden. Ahoj. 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 Celý podcast najdeš na našem Hero Hero. Bez reklam a bez cenzury s možností pokládat otázky našim hostům, o kterých budete vědět dopředu. A taktéž můžete soutěžit o lístky na Spartu, Slávy a českou reprezentaci, kdy každý týden zde dáváme soutěže a šance na to vyhrát je opravdu vysoká.